kluci prostě makali a dřeli a já to pak přišel a jsem samozřejmě rád, že jsem jim takhle pomohl golem a máme 3 body. Plánoval jsi to takhle, že to vystřelíš? No, tak já jsem viděl, že tam je odražený balón nějaký, zpracoval jsem si to a moc možností jako nebylo a tak jsem to zkusil samozřejmě vystřelit a spadlo to tam teda krásně. V pátek máme další zápas a musíme se připravit na něj a zkusit získat 3 body venku. Tak fantastický zápas, no. Viděli jste sami, že i v 10 to jde a dneska jsme jeli všichni na doraz a Míša to trefil nádherně a jsme rádi za 3 body, strašně jsme je potřebovali, takže super. Myslím si, že je opravdu odmakaný dobrý výkon doma i v 10, takže to pořádně oslavíme.